Słyszyło. Ale to cynka pani kucharz, ta spalniczka ma. To na nicie. Ja się to robię. Ja to na klinie, jo? Ja to chyba ja to robię. Ja mam na to przejść. Tak se sešel rok s rokem a já svatý Mikuláš tady s andělem, když jsme se spustili z nebeských výšin a přišli se na vás podívat. Celý rok jsem vás z nebe pozoroval a vše si řádně zapisoval tady do nebeské knihy. Přišel s námi ale i čert, protože má ve své knize hříchů také nějaké černé zápisky a chtěl by je vyřešit přímo tady na místě. Nemusíte se, milé děti, ničeho bát. Pokud jste byli hodné, máme tady pro vás mikulaušskou nadílku, za kterou budeme na oplátku chtít od vás slyšet nějakou hezkou básničku nebo písničku. Já mám básničku. Já mám básničku. Já taky. Mareček Bernatí. Počkej, ti se je už předškolák, takže do školky chodí dlouho. Marečku, ale vidím z nebe, že se moc loudáš s každým jídlem a že se ti také moc nechce do úkolů pro předškoláky, které pro vás paní učitelky připravují. To se musí zlepšit. Budeš brzy školák, tak to musíš všechny povinnosti bez reptání zvládnout. Ale jinak si hodný chlapec a na dílku si zasloužíš. Andělíčku. Počkej, ti se padají, nožičkami houpají. Padáme, padáme, nožičkami houpáme. Šikulá. Děkuji. Honza Buchta, Honzíčku, ty jsi do školky nedávno teprve nastoupil, že? Chvilku si poplakával po mamince, ale teď vidím, že už jsi moc šikovný. Pěkně jíš, nejsi si vybíravý jídle, ve školce spinkáš a moc se snažíš. Tady máš od nás balíček a jen tak dál. Adámek Buchta, tak ty jsi Adámku brácha Honzíka, že? No ale u tebe tu má čert nějaké černé puntíky. Občas ve školce ani doma neposloucháš, odmlouváš, skáčeš paní učitelkám do řeči, mluvíš u jídla. No je tady toho dost. Ale zase tě musím na druhou stranu pochválit, že se pěkně staráš ve školce o brášku, pomáháš mu a jsi moc šikovný při pracovních úkolech. Vidím, že tě paní učitelky chválí. Takže Áďo. Polepšit se v tom chování, jinak to příští rok v Bílovské škole nebude řešit tady čert. Že se to zlepší. Pojď si pro nadílku. Pojeruje
Nešli se naděje, mezi má už je tu. Šikulka. Oba František. U Víku, že předškolák, za chvíli bude chodit do školy, že ano? A těšíš se vůbec? Jo. Vidím, že jsi šikovný, hodný, rád pomůžeš mladším kamarádům i bráškovi. Na dílku si určitě zasloužíš, pojď si prožít. Peček muzikám hrála, nožky se mu třepotaly, babička se smála. Luka. Krásná básnička. Prosím. Tak, Mikuláš František. Ale vidím, že je tu chlapeček stejného jako já, Mikuláš. Čtu si tady, že se moc zlepšil od minulého. Jsi moc snažilý, všechno už zvládáš sám. Moc rád se hraješ, ale vidím, že ve škole celý pěkně jíš a posloucháš paní učitelky. Ty si na dílku určitě zasloužíš. Zrana babka prodala lapka, tak já výklad prodala jich koš. Šikula. Tak, a tu je, kde ho mám, Jakub Hera. Kubíku, ty budeš taky předškolák, že? Rád se hraješ s kamarády ve školce, ale vidím, že se mu moc nechceš odpočívat na lehátku. Kubíku, odpočinek je důležitý, abys nabral nové síly na další část dne. Zvlášť si toho, že si můžeš ve školce na chvíli odpočinout, příští rok bude ve škole místo odpočinku už jen samé povinnosti. Ale jinak jsi šikovný a tady máš Mikulášskou na dílku. Mlčky ti se padají, bílý pouštář utkají. Padáme, padáme, bílý pouštář utkáme. Tak, Davídek Hubáček. Je také šikovný, ve školce je moc chutná a to je dobře. Jen musíš být, Davídku, trošku rychlejší a samostatnější při oblékání, protože už budeš příští rok předškolák a to musí frčet. Na dílku si ale určitě zasloužíš. Pozor, co paní učitelky povídají a na co se vás ptají. Ve školce budeš všechno z toho, co se ve školce dozvíš, potřebovat. Ale jinak se pěkně tady staráš o svou sestřičku Elinku. Vidím, že ti ve školce také moc chutná. U jídla jsi skoro vždycky první. Tak si pojď na dílku. Tati. Prší, prší, jen celý někam kolem si pojedeme, pojedeme na louka až kačka zakuká, kačka už zakukala, má panenka zakukala, kukačka už nekuky, má panenko nekuky. Děkuji. Tak. Elizabeth Hubáčková. Elinka je šikovná, kde ji mám? Chvíli vidím. Ale někdy moc chňourá, když není po jejím, a někdy také žaluje občas na ostatní děti. To se mě, Elinko, ale vůbec nelíbí. Takže bez kňourání, žalování a bude to všechno v pořádku. Podívej se, čert se škaredě dívá, ale ty mě příští rok... Do příštího roku slíbí, že s tím určitě přestaneš.
Ale musí tě pochválit, že pěkný jíš a jsi samostatná. Pojď si pro nadílku. Vašek Krovina. Nevidím ho, nevidím ho. Kde je Vašek? Tady. Vašek byl také dlouho s maminkou a mladším bráškou doma, ale teď už je ve školce. Od loňska vidím, že se z Vašičku moc polepšil jízle, tak ještě větší samostatnost při oblékání a bude to všechno v pořádku. Tak máš balíček. Davídek Kurů. Vidím, že jsi obyček občas hodně vyvíravý a pomalý výzle. Děláš neplechy šatně při oblékání. Tak co, je to pravda? Ale také vidím, že si moc rád hraješ s nejrůznějšími stavebnicemi a vytváříš z nic moc hezké věci. To jsi šikovný. Tak trochu zlepší to jídlo, nedělat šatně lumpárny a bude to dobré. Pojď si pro balíče. Že tě paní učitelky neustále napomínají, abys mluvil tiše. Mluvíš při jídle, skáčeš dětem i paní učitelkám do řeči. To má taky občas neposloucháš. Nevím, nevím, jestli nemám pozvat sem i čerta, aby ti domluvil, ale také jsem viděl, že moc krásně kreslíš obrázky, dáváš paní učitelkám i kamarádům pro radost. A za to tě moc chválím, tak to ještě zkusíme. Jsi šikovný chlapec, určitě to dokážeš. Tady máš na dílku, ale příští rok si to v Bílovicích ve škole zkontroluji, jestli svůj slib dodržel. Půjdem spolu do Betléma, hulaj, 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 daj Ježíšku, panáčku, já tě nebudu kolébat, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Tak, Adélka Lisoňková. Adélka je šikovná holčička, také se moc zlepšila v jídle. Občas ale vidím, že se s některými kamarády přihraní a šteří. Adélko, ve školce jste všichni kamarádi a máte se rádi, že? Tak na to nezapomeň, buď pořád tak šikovná, ať mají z tebe radost paní učitelky i rodiče doma. A pojď si pro nadílku. Do školky teprve v září. Je šikovná, ale musí se zlepšit v jídle, moc věcí jí nechutná a nechce jíst. Musí mi ale pochválit, že už hezky ve školce spínká. Našla si tu brzo velkou kamarádku Aničku a to je dobře. Tak ať se Laurinko ve školce líbí. Šikovná a hodná holčička, krásně zpívá, tancuje a kreslí.
Moc se zlepšila od loňského roku v jídle a chutná je. Ve školce má hodně kamarádů a je na všechny moc hodná. Aničko, ty si určitě na dílku zasloužíš, pojď si pravdě. A zasíváš tam Mikuláš, Těšíme se, hodně dětí vidíme. Za ním letí andělíček, od nebíčka nese klíč a vyháníše ty pejčky. Tak, Kubík Pavela, kde je čertík? Takový malý čertík a všetečka, všude je tě plno. Ale vidím, že někdy hodně zlobíš, jak ve školce, tak i maminku doma. Co s tebou, Kubíku? Zlepší se to, budeš už poslouchat, nebo si mám nadílku nechat tady pro čerta? Jak se spolu zamluvíme? Budeš poslouchat? Tak fajn, tak si to najdu. A že ty máš basličku, umíš čertíku? Čertíku, co to máš čertíku? Čertíku, čertíku. Dominiček z Kovajsa, jezdí do školky ze Svárova. Kde ho mám? Ne, když ho vidím. Začal chodit teprve v září, ale rychle si tu zvykl, umí pěkně skládat pucle, práci hraje s traktory a není vůbec vybíravý v jídle. Pojď si pro maličku, pojď. A umíš pásničku? Počkej. Už není? Děkuji. Pak je tady Dorotka Prňáková. Dorotka je ve školce také nová, jezdí z Částkova a je moc šikovná holčička. Je kamarádská, ráda si hraje s kočárkem a s panenkami. Akorát vidím, Dorotko, že se nerada oblékáš a nechceš chodit na vycházky. Proč? Venku je dobře a vidím, že nakonec chodíš z vycházek rozesmátá a spokojená. Tak, Dorotko, nekňourat před vycházkou a bude to všechno v pořádku. Samík Viora. Taky začal chodit do školky až letos v září. A teď byl dlouho doma s maminkou, takže si na školku teprve zase znovu zvyká. Je ale už velký, tak si myslím, že to určitě zvládne. Věřím ti, Samíku, budu žat jistý, jo? Pojď si pro maminku. Chodí do školky ráda, má tu kamarády, pěkný, ještě se zlepší v oblékání a bude to v pořádku. No a pak je tady Barborka Žáková. Je šikovná holčička, zlepšila se hodně v jídle, ale vidím, že pořád nechce ve školce odpočívat. Barunko, ty jsi šikulá, určitě to brzo zvládneš, že? A budeš se těšit na odpolední pohádky a hraní s kamarády ve školce. Ulepšíš se? Dobře. Tak pojď si pro mě. Byla jedna. Jabka. Zaděravý. Groš. Prodala je koš. Tak, čikulka.
Tatko bude mít stejný. Tak, milé děti, dali bychom vám mnohem víc, ale tady andílkovi už nezbylo v košíčku vůbec nic. Je to pravda? Tak nezapomeňte, co jste tady mě, andělovi, a někteří i čertovi slíbili. Kdyby se mají plnit, nezapomeňte, že nebe i peklo všechno vidí. Ale věřím, že už tu budou jen samé hodné děti. Tak tu buďte s Pánem Bohem, ve zdraví a lásce. Poslouchejte paní učitelky, doma rodiče, mějte se tu všichni rádi, buďte mezi sebou kamarádi, a za rok si na vás zase přijdu podívat. Ale teď už spěcháme tady s andělem i čertem zase do jiné školky. Tak za rok zase nashledanou. Mikuláši, my jsme si připravili jednu koledu, ještě zaspíváme, než odejdete. Beru. A potom zaspíváme i čertovi. Pro čerta jsme si pak něco připravili. Každý, že? Aha, tak na to všichni jste byli, já jsem.